Moje nejbližší se mi chtějí zbavit. Rád jsem tě poznal. Probíhá výsadek, co na to říkáš? Já si myslím, že dopadne na tvrdo. Nezapomeň dát like, odběr a zapni si zvoneček, ať ti neutečí žádné nové video, protože tohle bude parádní jízda. Teda let, skok, pád, nebo jakoby... Jo. Moji nejbližší se rozhodli, že mi k narozeninám dají tandemovej seskok. Seskok s padákem ze 4 km. Super, díky. Díky moc. Se na to těším. To jsem rád, že se na to někdo těší. Já se výšek jako nebojím. S výškama jako nemám problémy. Ale ono, když tě někdo jako by vyveze do 4 km a máš jako skočit, tak to už je trošku... 4 kiláky, jo. 4 kiláky. Tak jsme tady. Další zbytečný youtuber. Až tady nebudu, tak ti odkazuju... Otávku. Já ho potřebuju víc. Já mám něco zbytí, ale... Ne, já ještě jsem živej, já ještě žiju. Dobrý je. Jdeme na to. Když mi řekni teda, jak je to s tou oktávkou teda? To... No, taky ti to řeknu. Ty nezdědíš vůbec nic. Takže já zdědím všechno a s tím bych začal. Hele, možná jediné, co zdědíš, jsou ty moje boty, které si právě utahuju, aby je nestratil za letu. A doufám, že padající bota tě jedna milimetr chybí dole. Já bych chtěl zdědit tu tvoji grafickou kartu, aspoň když na auto. Sepsal si nějakou závěť nebo něco takového? Já vím, že to je kliše, ale víš co? Ještě se nadechnu. S pánem Bohem, tak a oktávku si beru, jo? Probíhá výsadek, co na to říkáš? Já si myslím, že dopadne na tvrdo. No, já doufám, že dostanu ty kola z toho. Tak jaký to bylo? To je to. Dokonce jsme trefili i tvůj padák. Super. Půjde se třepu, ale bylo to skvělý, teda musím říct. Gratuluji. Nebylo to zelený pád, no. Mám certifikát. Mám certifikát, zmákl jsem to. Úžasný. Jako říkám, nechápu, jak se to stalo. Byl jsem klidnej, prostě nebyl jsem z toho nervózní. A nejtěžší nebylo ani ten seskok samotný, jako spíš to dýchání v tom vzduchu při tom pádu. Fakt to bylo jako těžké, já jsem se nemohl mé nadechnout. Chvilku jsem svůj mozek jakoby nutil jako dýchat, jakože fakt jsem si říkal, nadechni se. Já jsem přežil, abyste přežili koukat až do konce, takže všichni jsou spokojení. Děkuji vám za to, že jste vydrželi koukat na tento atentát v přímém přenosu až do konce. A uvidíme se tady zase příště u dalšího videa.